Sophie Judith Green vybojovala mistrovský titul v kategorii mladších juniorů a nebylo to vůbec snadné, nakonec ten rozdíl pouhý jeden bod. No, nebylo to snadné to vůbec, ale tady Kobila je úplně dokonalá, trenérka mě skvěle připravila a prostě já nemám slov. Tak pojďme zhodnotit jednotlivé části té mistrovské soutěže. Nejprve samozřejmě drezura, tam vyšlo úplně všechno podle představ. No tak všechno ne, ale mohlo to být lepší samozřejmě, ale to jsme začali na třetím místě, tak myslím, že super. Co konkrétně bys ráda zlepšila do budoucna v té drezuře? No tak asi, tak jako všechno, samozřejmě okus, ale tak jako zajeli jsme tak, než jsme mohli, ale do budoucna bychom určitě chtěli zlepšit nacvalávání, to se nám moc nepovedlo. No. Co sobotní kros? Výborný. To je naše oblíbený. Kobila byla skvělá a užila si to, obě jsme si to užili. Byla nějaká obávaná překážka? Obávaná překážka? Asi ne. To spíš čas, abychom stihli, to jsme se trošku báli. Ale tím to končí. A to jste myslím nakonec stihli a to hrálo hodně ve váš prospěch. Jo, to jsme stihli, to nám hodně pomohlo. Hezky 5 minut před limitem, takže super. No a nicméně na závěr parkour ten byl samozřejmě také těžký a navíc opravdu každá chybička by rozhodovala, dokonce možná i každá sekunda nad limit. No, to byly nervy strašný, to nekomentuji radši. Nervy strašný, je to těžký, ale Kobylka to zvládla výborně a já jsem úplně nadšená, nemám slov. Je to zatím pro tebe největší úspěch? Jo, určitě, jako i moje první vítězství na military a prostě ještě komu mistrák, tak jsem úplně... Máš nějaké další sny a cíle? Určitě se dostat na mistrovství Evropy a tam se umístit co nejlíp, jak to bude. Tak přejmě, ať se ti to podaří. Já moc děkuju.